Přes celá plným sálem v Litoměřicích zahrál a zaspíval Tomáš Klus. Koncert, který proběhl ve čtvrtek 2. listopadu, byl součástí Klusova podzimního Recyklus Tour, se kterým zpěvák zavítá do celkem 15 českých a moravských měst. V litoměřickém kulturním centru zazněly nejoblíbenější písničky a srdcovky Tomáše Kluse a cílové skupiny. Přes 2 hodiny trvající koncert nabídl skvělou muziku, ale i humor, a večer si zcela evidentně užívali nejen fanoušci Tomáše Kluse, ale i písničkář sám. Myšlenkou Recyklus Tour je recyklování, a to nejen starších songů, které muzikanti představili ve zcela novém aranžmá, ale i ve smyslu ekologické osvěty. Upozornit na to mělo výtvarné pojetí pódia s interaktivní instalací kontejnerů. Litoměřiští fanoušci měli navíc možnost přinést na koncert funkční přebytky svého šatníku a věnovat je charitě. Celý večer provázela naprosto nezapomenutelná atmosféra a nejen Litoměřický dům kultury na to bude zcela jistě dlouho vzpomínat. Podzimní Recyklus Tour začalo na konci září v Praze a končit bude 8. prosince v Benešově u Ostravy. Většina koncertů už je vyprodaná. Yeah.